Čau přátelé, zvu vás tento pátek do Rakovníka, kde se otvírá novej klub Živák. My z Covers for Lovers vystoupíme už v 8 hodin, po nás hafec dalších punkrockových bandiček, vyjmenuji třeba Snady, Legalizaci a další. Bude se slavit narozky 19. narozeniny Cyrila, známý rakovnický, kladenský, středočeský postavičky punkrockový. Takže určitě doražte, bude to poměrně slušný mejdán. My se moc těšíme. V 8 hodin Covers for Lovers Club Živák. Někde v Rakovníku, to už si najdete. Těšíme se na vás. Bude to asi dobrý. No. Takže zatím čau. Jo, a ještě mám takovou jednu zajímavost. Možná jste si všimli, že jsem letos ještě netočil žádnou upoutávku. Tak tohle je první. Tak jo, mějte se hezky a vidíme se v pátek 8 hodin v klubu Živák v Rakovníku. Ahoj a nikomu to neříkejte. Zlatý osud.